Tak prakticky při vlastně blížším zkoumání těch různých filozofických nauk většina z vás dojde do stádia, teda kde jsem i já, a to, že se vzdáte takzvaných zázrakových učení, kdy já se prokazuji nějakou paranormální schopnosti, přestává vás to de facto jakoby zajímat. To znamená, že duchovní filozofie už pro vás není tím, kdy hledáte nějaké praxi, abyste začali vidět aury a tak dále. Ale jak říkám, to je taková jakoby pozdější fáze v duchovní evoluci, protože tím reálným, skutečným cílem je něco jiného vlastně v té zase pozdější fázi, kdy si člověk projde, jak říkám, tou zázrakovou fázi sebepraktikování do stavu, kdy vidím aury, vidím andělské bytosti, setkám se s mimozemšťany a tak dále, se dostáváte do fáze změna nitra, neboli změna svého vlastního charakteru, protože dá se říct, to je nejhlubší a nejniternější cesta, dá se říct, jak poznat vlastně tu skutečně pravou duchovní filozofii, kdy se učíte vlastně měnit svoje vnitřní nastavení, svoje postoje, svůj charakter, je asi takový ve prospěch té boží univerzální lásky, konceptu lásky, kdy se to nestalo jenom vlastně teoretickou frázi, ale i praktickou. Znamená, že vás to uvádí do praxi lásky. Praxi lásky o tom, co je to skutečná bezpodmínečná láska. Věřím, že už jste to naposlouchali hodně i já, takže víme prakticky, o čem je řeč. A právě ta praktická láska, jo, ta praktizace oné lásky, to je změna ono vnitra, zevnitř, nás právě dovede k těm různým schopnostem a tak dále. A to právě tím přirozeným schopnostem, způsobem, pardon, a mnohdy rychleji, než když se koncentrujeme na nějakou svíčku, jenom proto, aby jsme v tom okolí té svíčky viděli vlastně ávoru. Tak někdy ta naše přirozená změna charakteru nám může přinést daleko hlubší paranormální třeba prožitek nebo výsledek, který my ale de facto neočekáváme, který vlastně přichází přirozeně změnou charakteru v nás. Takže k tomu jsem, přátelé, rozběhal. Děkuji.